Čau čau, tady je Johnny a vítám vás u mého prvního let's playe na hru World of Warcraft. Jedná se o datadisk Cataclysm, který je poměrně známý a já jsem již začal na The Burning Crusade, omlouvám se, a přešel jsem potom na Wrath of the Lich King a já zůstal u Cataclysm. Zkoušel jsem Pandaria, Mystic Pandaria, což mě celkem jako dá se říct chytlo, ale musím říct, že hrál jsem tam na serveru, který má hodně rychle XP a to není nic pro mě. V těchto mých let's playích, nebo v tomto mém prvním let's play bych se vám chtěl hlavně představit a představit mou hlavní postavu. Většina let's playů se bude týkat s ní, jakož je to již plný level, 85. A je zde několik momentů, oblíbených, třeba Red Drake, Ranger Drake, tyto dva draky, si to má skoro každý, ty není moc těžké získat. Tohoto tu nemá moc lidí, protože málo lidí ví, kde ho získat. Toto je snad jeden z nejzvláštnějších mountů. Já si to také myslím, ale mně osobně se celkem líbí. Mám všechny. Pak tu jsou jezdící bunky, třeba kůň. No, tak toto je spíš takový kostýmní kůň. Nebo jako. To je tak možná všechno, co bych vám chtěl ukázat. Doufám, že se vám moje let's play budou líbit. A budu se snažit, aby byly co nejvíce obsáhlé. Děkuji. Greetings.